Celou tu dobu, kdy jsem vlastně skončil nějak s vysokou školou nebo v průběhu vysoké školy, mě pronásleduje ta myšlenka účinnosti energie. To je jakoby společný jmenovatel všeho, co lidi dělají, respektive úspěšnosti toho, co dělají. Takže někdy už na začátku mé praxe, když jsem začal mít soukromou praxi, jsem začal propojovat energii s psychologickým poradenstvím. Jo. Tam začal jsem tím, že jsem pracoval s nežádoucíma emocema, což jsou věci jako strachy, tréma, úzkosti, pocity nebo emoce, které doprovázejí odvykání nějakých nežádoucích návyků a tak dále. Vždycky se tam vyplatilo zvýšit hladinu energie v organismu. Protože v té chvíli začne ta psychologická práce najednou být mnohem hmatatelnější. Potvrdili mě to i kolegové, že s kterými jsem spolupracoval takhle, že i v jejich případech nebo u jejich klientů, když se zvýšila hladina energie v organismu, tak najednou se jako dostal ten psychoterapeutický proces větší akceleraci. Jo, čili bylo mně jasný, že pokud je klient vyčerpaný z toho, co se v něm děje psychicky, nebo jinak tělesně, může to být choroba tělesná, tak respektive on není žádný velký rozdíl mezi psychikou a somatikou, ona je to jedna věc uměle rozdělená. Každopádně bylo jasný, že pokud není v organismu dostatek energie, tak ta práce je jakoby lichá, jo? Nepokračuje dostatečně kupředu. Takže čím dál víc jsem si začal uvědomovat, jak významnou pozici ta práce s energií má. Samozřejmě Sigmund Freud se o tom zmiňuje taky, jo? Klasik psychologie, mluví o volné a vázané energii. Jung se zmiňuje o tom, kolik energie jde do potlačování. Takže to byla jedna z prvních věcí, jak jsem s tou energií si hrál. Efektivní způsob, jak přestat potlačovat strachy, emoce, trému a tak dále, protože to je samozřejmě neefektivní, stojí to spoustu jakoby vyplýtvané energie. Člověk čím dál víc energie používá na potlačení a čím dál míň používá na skutečný svůj život, seberealizaci, kariéru, já nevím co, zábavu. Takže takhle to začalo, vlastně ono to má počátky v psychologii a postupně mě to vedlo čím dál víc a víc k práci, čisté práci s energií. Mnoho let, desítek let jsem dělal individuální léčitelství, což vlastně není nic jiného, než že člověk dodá klientovi dostatečně velké množství energie, tu energii si samozřejmě v průběhu toho sezení musí sám doplňovat, dodá klientovi dostatek energie v té chvíli, jak vlastně klientův organismus má dostatek energie, tak si vlastně posílá do nejohroženějších míst v tom těle, si tu energii posílá, nebo ji tam investuje, řekněme. Ta místa se začnou hojit, čistit, vyplavují se bloky a tak dále, harmonizuje se aura, pročišťují se dráhy energie a to samo je fantastický, výborný, ale zase je tady problém. Ten účinek trvá tak dlouho, pokud vlastně ten léčitel pracuje s tím člověkem, něco tam zůstává dlouhodobě, ty vyčištěné dráhy samozřejmě fungují líp, ale přesto po 2-3 dnech ta energie, ta celková hladina energie jde dolů. Kromě toho, bohužel existuje ta řada léčitelů, kteří dělají práci zdánlivě, ale protože nemají dost energie, tak nemají co předávat ani. Takže tam není účinek moc velký vůbec, jako kromě nějakého psychologického.
Nicméně jako nechutně pozdě, až po desítkách let jsem si uvědomil, že je možný tu práci s energií vlastně delegovat na klienta. Že existuje ta jednoduchý způsob, jak klientovi vysvětlit, jak nabírat energii do svého organismu. Nejdřív jsem to měl takový komplikovanější, ten způsob, a uvědomil jsem si, že cokoliv, co je komplikovaný, klienti nebudou dělat, protože i kdyby to stálo 5 minut nějakého soustředění, tak je to moc. Lidi prostě, ten tempo té doby je tak obrovský, že lidi nemají čas si 3x za den sednout a 5 minut meditovat. Nemají na to čas. Respektive mají potom nějakým semináři a tak dále, ale pak postupně na to zapomenou a jsou zpátky na nízké hladině energie. Takže mě docházelo, že teda je potřeba vymyslet něco opravdu jednoduchého, a ono se to postupně jaksi vyvíjelo a až k technice, která je tak jednoduchá, že kolegové, který to naučím, jsou překvapeni, že na to někdo nepřišel dřív. Fakticky je to tak jednoduchý, s mírnými záludnostmi, protože když se ta technika příliš zesložiťuje, když někdo si do toho vkládá takový jako zábavnější a bohatší a vznešenější prvky, tak to přestane fungovat. Čili je potřeba dodržet tu techniku, zvlášť protože je tak jednoduchá. Takže to je jedna věc, jo? Čili to se týká energie. Když člověk nemá dostatek energie, tak prostě nefunguje. Lidi jsou v jednom kuse nemocní, mají špatnou energii, cítí se vyčerpaní. U jakéhosi lékaře jsem četl nějaký článek, který říká, nejčastější stížnost, se kterou ke mně lidi chodí, pacienti chodí, je nedostatek energie. Necítí dost energie. Jo, čili je potřeba pracovat s energií. Čili toto je jeden přístup k té energii, je přes techniku, kdy se klient sám nabíjí. Další přístup je vyhledávat místa a zdržovat se v místech, kde je přirozeně větší vyzařování energie ze země. Protože ta naše energie, kterou nabíráme, kterou disponujeme, opravdu je z velké části ta energie, kterou můžeme získat ze země, samozřejmě z jídla a tak dále, ale to je nedostatečný. Zatímco ta energie ze země je opravdu úžasně účinná. Takže hledejme místa pro náš pobyt tam, kde se většinou zdržujeme, to znamená bydliště, pracoviště, hledejme místa, které mají přirozeně hodně energie, aby jsme se nemuseli příliš namáhat, aby jsme tu energii jaksi do těla vtahli. Jo? Čili tam jsem si uvědomil, že jak je strašně důležitý si naměřit nebo zjistit, změřit, v jakém místě se bude nacházet naše bydliště. Většina lidí se tak nerada stěhuje, že když už někde bydlej, tak je jim to jedno. Ale jakmile se chtějí stěhovat do nějakého dalšího místa, tak je to nesmírně důležité si nechat zjistit hladinu energie v tom místě. Protože můžete se přestěhovat z horšího místa do lepšího místa. A to je výborný a stojí za to si to ověřit, ale řada lidí se přestěhuje, aniž si to uvědomí, z místa s lepší energií do místa s horší energií. A to je opravdový malér, protože jejich organismus je zvyklý přirozeně už na tu vyšší energii a najednou začne hůř fungovat. A ty lidi nevědí proč. Často se tam objeví výkyvy nálad směrem k úzkostem, strachu, depresi postupně a zhoršená výkonnost, vyhoření a tak dále, ale taky chronický somatický choroby. Jo. A ten člověk neví proč. Jo, samozřejmě jde k lékaři, lékař hledá svým způsobem zcela správně, ale nebere v úvahu většinou to množství energie, až na některý lékaře, kteří to berou v úvahu samozřejmě, ale většinou ne. A takže proto považuji za tak strašně důležitý toto zohlednit. Samozřejmě se to týká pracoviště.
kdo zvlášť lidi, kteří se hodně zdržují na tom pracovišti, jo, kteří skutečně nepoletují různě, tak tam je to tak nesmírně důležité, protože člověk na pracovišti podává výkon. Ten výkon potřebuje být něčím sycený. A když je člověk napojený na ten správný, na ten zdroj energie, té zemské energie a ví, jak ji využívat, tak je to senzační. Čili musí tady být způsob, jak člověk se naučí tu energii využívat. Všiml jsem si v místech, kde je vynikající energie v celé velké oblasti, jako třeba Boston ve Spojených státech, kde je fakt výborná energie, tam jsou různé ty univerzity a tak dále. Někteří moji kolegové, psychoterapeuti, přesto měli nízkou energii, protože ji nenabírali prostě aktivně. Ale jak prošli jednou tím seminářem, tak díky tomu, že tam je tak vysoká energie, tak to stačí. Ten jejich organismus si zvykl na tu vysokou energii a oni to začali používat, tuhle techniku pro sebe i pro svoje klienty. Jo? Čili to je důležité. Pak je tady strašně důležitá další složka a to je dělat to, co člověka nejen baví, ale k čemu je předurčen. Každý z nás máme nějaký speciální talenty, které vytvářejí určitou souhru nebo koktejl talentů a opravdu každý z nás jakoby měl nějaký životní poslání. Kdo dělá svoje životní poslání, má automaticky strašně moc energie. Pokud vás zaujaly tady tyhle ty informace a chtěli byste k ním přidat další informace nebo slyšet další informace, prosím vás, sledujte nás, protože náš projekt se speciálně zabývá energií, jejím využitím v životě a tím, jak nám energie může pomáhat zkvalitnit náš život.